Nazdar kamarádi ze Žižkova, ze Žižkovského slušného kanálu, je tady další flashback a dneska tady mám kapelu, o který si vlastně nejsem jistý, jestli můžu říct, že je to mladá, podle mě mladá kapela. To jste nechtěli, jo? To jsem neměl říkat. Nepočkej, já jsem, po tomhle jsem se moc nepídil. Samozřejmě dneska pánové z civilní obrany, Pavel a Mára, čau chlapi. Ahoj. Ale co si budem povídat, může se stát, hledas, kdo vás vidí dneska poprvý. Já jsem budu ptát, kdy se to založilo, o tom my tady moc jako nejsme, ale jenom tak jste mladá nebo stará? Moje kapela je třeba mladá. My jsme mladí, je nám 16, má věkový průměr teda 16,5, takže už hrajeme asi tak rok. Jo, no. Tak to jste ušli docela kus cesty. Plus 9 teda. Plus takže, 9, to nevím. Ale mladí jako se furt cítíme, takže mladí furt jsme. Hele, každopádně, aby jsme se hodili trošku do obrazu, tak si dáme hnedka tu nejčerstvější pecku od vás a to je song Holku pevnou mít. Řekl jsem to dobře. To je správně. Holku pevnou mít, pecka od civilní obrany, náš dnešní host, pánové, ještě jednou vás tedy vítám. Co tím jako básník teda chtěl říct? No, chtěl jsem tím poukázat hlavně na to, že jak hodně cvičíme, jak jsme prostě nařachlá kapela, každý si myslí, že hrajeme hardcore, když nás vidí, protože máme prostě ty svaly a tetování. Hlavně teda já. Jako hlavně teda ty jsi podle mě jak Matě, ty jsi jasnej. No, jak je krásný, když ten kluk, která není namakanej a ta holka prostě je krásně pevná. Mm-hmm. Že už nikoho nezajímají ty holky s těma prostě zadkama a povyslejma, víš jak. Je to plný internet. A nejste spíš jenom vy moc nároční na ty ženský? Jsme. Tak. To určitě. Ale taky máte proč a můžete, že? Máte můžeme, kapelu. Přesně tak. Kolik holek jste zbalili jako na rock and roll? S kytarou v ruce třeba? Co to třeba nepovedlo nikdy? Já si myslím, že... Já tak půl. Tak dvě. Chlapi, já mám pro vás tady připravený nějaký fotodokumentace, co jsem na vás kde vyštrachal. Bojíme se? No, tak dost často někdo toho trošku zalituje, pak mimo kamery říká, to jsem musel vybrat zrovna tuhle, nebo na to koukat třeba manželka, nebo tak. Jo, ale můžete si za to sami. U vás, jakožto u jako neokoukané kapely, jsem si teda s dovolením vybral nějaký fotky pro začátek z vašich začátků. A tohle bude asi jako slušný pravěk, ne? To je slušný začátek, no. Tady už by nám asi nevěřil, že hrajeme rok teda. Jenom jedinej. Nařachaný jste, už taky koukám. To je vlastně člověče fotka, tak po půl roce fungování si myslím, našeho. A... Já jsem říkal, že jste ušli kus cesty za ten rok. Nebo ale Mára má furt stejnou kytaru, jenom na ní nemá tady ty srdíčka, co na ní má teď. To je pravda. A hlavně na ní hraje pořád stejně. Pořád to je pravda. Takže když se pozná, že to je fotka svá kytara. Sazenstvo se trošku ale změnilo, ne? No, tady ještě s náma hrál basák Standa a vlastně skoro původní zakládající člen Prst, který s náma už nehraje. Počkej, Prst? Prst. Jako přezdívka Prst. Jasně. Já se hrozně bojím zeptat, to, proč se mu tak... To na konci má. No, v pohodě. No. Prst, ale proč? To jsou prsty, no. To je jedno, hle, nech toho. To se nehodí. Ne, to právě, že tady se hodí takovýhle věci, kde jinde. No, tak my jsme slíbili, že tady tu přezdívku jako nebudeme říkat, jak vznikla a tak, takže opravdu bych nerad, aby se Jirka musel stydět. Pozdravíme. Můžeme ještě jako aspoň nasínit, proč už teda v té kapele není? On si začal věnovat na plno kuchařině, je kuchař a je z něj jako opravdu skvělý kuchař. Aha. Takže když tenkrát přišel, že teda bych chtěl skončit s kapelou, protože musí o víkendech prostě makat v práci, nemá čas si brát furt volno, tak naopak jsme byli jako na něj pyšní, že se fakt dostal s tou kuchařinou hrozně daleko. Mm-hmm. Takže kvůli tomu u nás vlastně skončil a do dneška furt jako se kamarádíme, občas nám jde na koncert, i s námi občas zahostuje a tak. Na vaří udělá catering. No to se mu nechce brát, mám plnou práci vždycky, no. Tak jako rádi bychom jeli to vozil sebou, no. Takovou polní, víš, kuchařů, co vaří jenom v té práci, ale pak už, pak už ne. Pak už jenom kafe, no. Ježíši Kriste. Tak to je před čtvrt roka, ne? To už se blížíme, ne? Tohle si myslím, že je tak rok po tamtom. To je kde? Člověče, to je Morava, v Dívnici na Moravě, tak to focený, no. No ne, dobře, tak jako reálně, to je třeba jako jaký rok? 2000... 8, 9? To 10 si myslím, tady 10, to bude. Možná. Tady tomu se, k týdní městě na Moravě se váže strašně moc vzpomínek jako naší kapely. No. Tam jsme jeli hrát tenkrát prvně s kapelou Rozeté Jabko, který nevím, jestli ještě fungují, ale prostě během prvního koncertu se z nás jako stali úplně obrovský kamarádi. A ne jako jenom kapely, ale všech těch jejich jakoby kamarádů okolo jejich kapely. A jako vlastně každý rok minimálně jednou do Uherského Brodu nebo do Nivnice na Moravě jako hrát jezdíme, i když to máme prostě strašně daleko a moc jako tam jinak jako jezdit nejezdíme jako na, do těch míst. Ale kvůli těm kamarádům jako furt.
Takže je to úplně skvělý. Teda, přetrvávající. No. Pořád. A co bylo vlastně třeba jako nejtěžší v těch začátcích jako s tou kapelou? Mně by se skoro chtělo říct jako naučit se hrát na ty nástroje, ale my to ještě furt neumíme. Teda. Takže... Já jsme profesionálové, to já musím říct sám za sebe a za basáka, nevím jak ty, ale... Nevím, ale no tak já mám sampler, ten to zahraje za mě v pohodě. Hele, já si myslím, že teda aspoň z mého pohledu bylo nejtěžší to, když vlastně my jsme se založili na průmyslovce v Čáslavi ve skladu civilní obrany. Aha. A nejtěžší pro nás bylo vymyslet název, protože jsme to udělali tu kapelu jenom kvůli holkám, který před naší zkušenou čekali na tělocvik. Až jednoho krásného dne přišel jejich spolužák, že jeho kamarád otvírá nějaký klub v Kolíně a ať tam jdeme zahrát. A my jako, že jsme kapela, jakože hrajem. Pro jak se jmenujete? No, ani tak jako teď ti řekneme, tak za 14 dní. Takže nakonec jsme civilní obrana, protože jsme zkoušeli ve skladu civilní obrany. A nejhorší ale teda úplně ze všeho bylo jako furt se jako scházet a jako dávat tomu takový to, že na tom fakt jako záleží, aby všichni ty členové kapely táhli za jeden pro vás, aby to nebylo jen tak jako, že místo do hospody si půjdu zahrát, místo kouknout na fotbal si půjdu zahrát, ale bychom jako fakt se snažili. Hele, abyste se opravdu snažili. No. No, proto jste taky dneska tady, ale podívej. Ale se povedlo. To opravdu jste jako měli zkušebnu a vám tam jako chodili kolem holky někam na těla? No, no. A to, to musela být vábička, ne? Když jste jako... Jo, jo. No, hrálo se o přestávkách, že? No, no, no. Takže my jsme utíkali z hodiny tak o 3 minuty dřív před zvoněním, aby už jsme tam právě jako dali. Připravený. Ale učitelé si mysleli, že děláme to prostě umění, že jo? To v pořádku. Ale je to pravda, že jsme dělali umění. Chytila se aspoň nějaká? Jo. Jo. Ještě měla na sobě cvičky? No, kdyby jako ještě na sobě měla cvičky, jak je to špatně. Jako po tělocviku bych moc nechtěl, aby přišli za náma do té zkušebny, protože už tak tam byl smrad dost velký. Spíš před tím tělocvikem jako, to bylo dobrý, že tam jako chodili. No, to je o tobě dále fotka. No, to koukám. Pamatuju si to, to je z hor, to jsem... skákal na snowboardu a nějak se to nepovedlo. No. Protože muzikant a sport nejde dohromady, já to tady říkám většině furt. Ne, a to jsme měli před nějakýma koncertama a to si pamatuju, že z těch hor jsme volali manažerce, která nebyla úplně šťastná z toho, že jsem si zlomil na horách ruku. To pochvěsně, no. No, tak. Doufám, že máš aspoň zákaz už od té doby tady provozovat. No. Ne, od té doby zjíme všichni, takže... Jo, takže kapela už nehraje vůbec. Jsme se rozhodli, že v zimě budeme jezdit na letní dovolený. Někam do tepla. No jasně, to se tam tomu dostaneme, to máte poměrně výživnou jako kartotéku, fotek. Ale bože, tak to se možná předběh. Tedy. A ta slečna už předpokládám není aktuální. Není. Co je? Ale, tak to jsem hrozně rád. Škoda lidnost kapele. Že se to neslo mě, tohle, ta fotka. No, hezká fotka. No a víš aspoň třeba kde? Ne, to je o tom. Vím, to je u nás v Lipovci, kousíček od nás, od Čáslavy. A to byla asi nějaká buď uzavření motosezóny, nebo narozeniny. Výbuch. Ale on je úplně nadšený. Ale já ani nevím, že ta fotka existuje. Jo, tak jo. Tak člověče. Tak si můžete podat ruce, chlapci. Tak jak pravdu řekl, tak možná jo, co? Ne. Ale pokud... Víš, co to je, ty vole, víš, co to je? Počkej, přemýšlím. Ty krále. Tady už začal kvíz, koukám dřív, než můj oficiální, no tak svále. Kamarád, já přesně vím, co to je tohle. Ale tak já nevím asi. Tohle jsou 3 promile. To je pár vank, ne. Ne, to je Hradec Králové. Ano. To je pověstný Hradec Králové, no, když jsem vypil 2 litrovku rumu s kolou prostě. Ty vole. Do toho 6 piv a pak jsem měl hrát koncert. A v tu chvíli já jsem začal hrát písničku jinou, ale zpíval jsem tu správnou. Tak mi se brali kusy kytaru a už jsem jenom zpíval. Tyhle, to bylo hrozný. A to je taky tak 2009, no rok teda. A to takhle jako často před koncertem se vyladíte? No právě, že od té doby na nás v Hradci Králové nechodí žádný lidi. To já bych třeba naopak začal. Myslíš, to může být dost komický. A já jsem byl šťastný jako v tu chvíli. To si to každý. Že jsem byl plný štěstí jako jo, teda. No ono, když zpíváš ploužák a hraješ na kytaru jako pankárnu, tak to úplně asi ploužák. Nevypadá dobře. Jak jsi to říkal? Litr rumu, 6 piv? Ne, 2 litrovku rumu s kolou. Takže jo, takhle. To byl 0,5 litr rumu jako a 6 piv. To bylo v autě a pak 6 piv bylo 3 předtím, než vůbec jsme tam šli, 3 při zvučení. Já, pak už to teda, to bylo fakt ale moc tohle. To bylo hodně, ne. A to vlastně byl památný koncert, protože my jsme si na něm tak nějak jako zakázali se ožrat úplně před koncertem. Blbý na tom je, že druhý týden na to s náma hrál právě Prst a ten se ožral tam. Úplně, teda. No, jste partička. Se to nějak nepovedlo, ten zákaz.
Já právě samozřejmě, pokud jste si všimli, tak já jsem to měl tak lehce chronologicky, jako od úplných začátku, přes tu dřinu, to byly ty vykropený stavy. A podívejte, co z vás dneska je, no. A to už je relativně nedávno, ne? To vypadá na brod. To už vypadá, že už máte i občanky. Jo, skoro jo. To je někdy loni nebo předloni v Holičkově brodě kulturáku, no. To byl super koncert, jo. Soutěžili jste někdy? Jako taky ty soutěže kapel? Prolezli jste něčím? Soutěžili, ale zjistili jsme, že nás lidi asi nemají za tolik rádi, tak jsme se na to vyprdli. Takže jste prostě nikdy nevyhráli, nikde se neumístili. My máme takový problém, že nemáme rádi jako úplně ty lidi otravovat se vším, jakože hlasuj teď a hlasuj druhý den a hlasuj třikrát třetí den. To jinak dneska nejde. No. No, tak, no dobře, tak dál. Ne, tak jsme si řekli, že budeme radši nesoutěžit. A my jsme soutěžili, můžu říct, jako na nějakým rádiu to bylo. No, máte řekni. Na Děj Beatu jsme soutěžili a tam jsme, myslím, byli druhý nebo první, teď nevím. Ne, nevyhráli jsme. Nebyli jsme druhý, první byli nějaký vězni, kapela vězni založila kapelu a porazili nás. Jak je celý. Jo, bylo super, bylo to fakt dobrý, jo. Takže to nás porazili a pak jsme byli ještě v nějaký soutěži, ale jako vždycky se to... Ale jako... se kapela vězni vůbec může přihlásit někam jako veřejně do soutěže. Já jsem pro ně hlasoval taky, prostě. To je fajn. No prostě, tak který. Proto, a teď si dozvíme ještě zpětně, jo, na chlapi, bylo to obot, jo. Ne, to vůbec ne. Ale toho, to nevadí, aspoň jsme v pohodě. Ale pak jsem byl ještě v nějaký, v té skuteční lize. Kde jsme postoupili asi jedno nebo dvě kola a pak nějak... Ale to bylo s porotou normálně, to nebylo ohlasy lidí. Jako pár těch soutěží nás to pak už jako moc nebavilo, spíš jako je lepší hrát koncert, kde jsou lidi a baví je to, než hrát před porotou něco někde. Tak jako ty kapely ať hrajou, když chtějí soutěžit. Mm. Není to nic špatného, ale my třeba na to úplně nejsme. No. A tady máme asi ten klip, ne? Co to jsme viděli. Sympatický obrázek. A co je to za paní? Čoče, to je Zlata Bubeníčková, což je juniorská mistryně republiky body fitness, doufám, že říkám dobře. Strašně skvělý člověk, prostě fakt úplně nádherná ženská a ještě ty naprosto skromná holka, která nám tam fakt jako pomáhala s těma věcma všechma. Jak se má cvičit, protože po první životě má člověk do sečínku, tak prostě neví, jak to má dělat. A neví, co s tím. Pak tam ta jedna holčina dělala jako schyby na hrazdě, tak jí tam prostě držela nohy, jak jí tam zvedala celou dobu asi 50krát. No a hrozně fajn holka, tyjo, hrozně nám s tím pomohla a jsme hrozně rádi, že zrovna ona jako šla s náma do toho klipu, že jí to tak nadchlo. A jako k ní jste přišli, já? To prostě... My jsme nějak jako někoho scháněli, tak jsme to dali jako vždycky na Facebook, že někdo, kdo by chtěl, tak jako, že by to bylo fajn. A přes nějakého kamaráda, který s ním měl tu možnost jako cvičit někde, nebo jestli ona mu dělala trenérku, teď nevím, tak nám jako doporučil a hned, jak jsme se o tom začali psát, tak úplně nadšená do toho nápadu a tak nějak jako jsme si pohledali docela, že do toho jdem a bylo to hrozně super. Teda. No a odnesli jste si aspoň jako nějaký permice a teď už pravidelně třeba chodíte třikrát v týdně. Já nechci mluvit za všechny, jo, ale já třeba, jako když jsem to teda zažil, tak už vím, že nechci cvičit. Jako Takže úplně opačný efekt. Fajn. To není potřeba, říct jsme kluci hezký, tak co? No. To byl jeden takový záběr, kdy jsem tam měl dělat kliky za nějakou činkou a on se asi tak 7krát nepoved. Tak jsem tam udělal asi 100 kliků prostě a jako to byl můj životní vrchol. Ty vole. To už nikdy jako se nestane, no. Nikdy. Takže to bylo na půl roku na cvičení. Ono jich bylo dohromady 15 možná, ale... No vidět, co tři, to životní vrchol. Tak jo, tak jo. Dáme pecku, vaše přání, kapela Paramore. Paramore, netřeba se asi ptát, jaký vztah je k této kapele a co je tam taková vábička. Že jo? Myslím, že Hejlinu bychom rádi všichni viděli ve fitness. Ano. Vlastním klipu. To nic. Vlastním klipu. Pojďme dál. Tady už jdeme trošku mimo, jako jo. Kapelní aktivity. To se zřenil. Ale furt si všimněte, že to jde tak jako chronologicky. Jo? No tak jako... to nevím, kam chceš ještě jít. Něco zrátit. Já sám nevím, kam to směřuje, ale zatím ještě držím jako linii. No prosím tebe. No, takže prosím tě, jo. Na mě nezvážni, udrž úsměv a prostě řekni třeba, co se posralo na té svatbě, že jsi to stejně hodinu po tom rozmyslel, že takhle. Už třeba spolu zase nejste. Tahle fotka se objevila na Facebooku, kde jsem prostě označený. Ale já jsem ten foukač těch bublinek vlevo, jo, prosím tě. Tam úplně vlevo. Takže je můj brácha, jo. Tak.
Takže tady pro to Radio Facebookem všechny kapely mi začaly gratulovat, fanoušci, tyjo, Mára se oženil, to je paráda, no já jsem se neoženil prostě. Já jsem tam zasvědkal foukač bublinek na jatek. To se neměl, to jsi ten tu příběhovou linii měl držet dál, že jo? Mohl právě teďka popisovat, jak jste byli na první dovolený. Jo, jo. Rozumíš? Že už je třeba malý na cestě, tohleto, támhleto. No jo, když to bylo, zase nebyla pravda. Ty máš takový univerzální ksicht, no, ono prostě... Hele, normálně posílají lidi furt jako na civilku, na, jako na Facebook, v označení fotek, kde prostě všude na světě potkají moje dvojníky, tyhle. To je prostě ksicht, který je úplně všude. To je neuvěřitelný prostě, jo. Takže zase dobrý, že až nebudu chtít hrát s váma, tak prostě jenom takhle kus za kus, no, se vymění prostě. To je asi tak, ale jako tím ta výhoda celá končí. Jako zase se musíš smířit s tím, že máš teda vlastně dost průměrný ksicht. A tak takový jako běžnej, takový běžnej. Hele, koukal jsi poslední době třeba na fotky z oči v oči? Podle mě v té kapele hraješ třikrát. No to jo, to jsem viděl taky. Co se tyhle ty typy, tyhle ty, jak se jmenují, ty Slováci, ty... Slováci se tam říkal. From our hands, tohle, to už je ono, to je prokletí. Já vlastně s tebou... Já jsem na půl Slovák, no, takže to možná o tom, ty vole, no. To jsem možná neměl říkat, sakra. Takže jsem se neoženil. Tak tady ale někdo aspoň, ne, už. No to jsem vzal Pepi Kajru na oslavu narození a on mi tam usnul, tak jsme ho dali do té zóny, kde se prostě spí, takže... Odložili jste své dítě. Takže na to prostě... Potřeba si všimnout, že je tak asi 11:30 dopoledne. Takhle vypadá. Jo, takže... A pak jsme jeli teda hrát, takže on ten slib... Ty byl zase před koncertem. Tak to nedošlo. Ty jo, jste z Kvadra. Hele, tak zatím se mi vůbec nic familiárního teda nepotřebuje, tady moje linie končí teda, moje chronologie, jako když jsem si myslel, že ty se zvoženil, že ten tady venčí svoje dvě děti. A to jsi nám měl říct dřív, že tam budeš mít tuhle fotku, možná by to Mára nějak zvládnul to. Ne, to právě oflomat. Měl na to zareagovat daleko dřív, no to je prostě. To jsme nezvládli. To se nepovedlo. Mimochodem, hezký, mám pocit, že taky každá kapela se, jakmile jede kolem, vyfotí u Jelena. Hoštickýho. No vy máte taky jakou fotku, ne? Máme. No, tak všichni musí. No. Jako kdo chce mít kapelu v České republice, musí mít fotku. Musí do Hoštic, no. Musí tam mít prostě, no. Fotku u toho, u cedule Hoštice, to je potřeba. A fotku a ještě Jelena. Dobrá ta vlaková zastávka tam, že jo, kde jenom nezastavujeme, jenom přibrzujeme. A v takovým tom, aby no jo, to je potřeba. Bez toho člověk prostě neprorazí. A našli jste ten mlýn tam? Ne, to my tolik času jsme zase neměli. My taky ne, právě. No, no. A žádná kapela nenašla mlín. Si rozumím, že tady jezdí jinde, trošku to natočil úplně někde jinde. Přitom velký černý pes, mrtvý kostelník. No. Hele, trávíte dost času třeba jako spolu takhle mimo ty kapelní srandy? Jo, jste ten typ té kapely. Jsou kapely, hele, které prostě se vylezou jenom na pódium do zkušebny, když musí. Mm. No je to máme naopak. My ještě do nedávna jsme měli zkušebnu u mě doma. V garáži prostě. Takže se radost. Jo, hrozně šťastný teda. A takže pokaždý, když byla zkouška, tak nebyla jako jenom zkouška, ale vždycky bylo spojený jako s grilovačkou, pivko a takhle. Takže vždycky bylo úplně super, nejlepší. Vy jste vždycky udělali zase jedno velký hovno. Ne, fakt jsme jako zkoušeli první půl hodinu. A pak jsme tam vždycky grilovali do večera. No takže to bylo vždycky super a když už jako zkoušíme jinde, tak si prostě 15krát denně voláme furt mezi sebou a jako... Pořád, no, jako jsme spolu. I o víkendech, když nehrajeme, tak se stejně scházíme, na dovolený spolu jezdíme, takže žijeme prostě jako rodina. To je dobře, ale pozorňuji, že přijde doba, kdy si ty grilovačky fakt zakážete, protože zjistíte, že opravdu neuděláte nic. To se nám děje teďka poslední rok. No tady jsme na nějakým velkopartím výletu. No a tady je vidět i prst, Jirka. Vpravo dole, takovej ten smutný obličej. Vedle růžových vlasů. Jo, tady, já se koukám takhle dozadu. No, jasně. To je ten z té první fotky. Tak to je náš vlastně... Takže bych potřeboval strašně přelistovat na tu fotku, protože teda tam vůbec nevím, do koho bych to zasadil. Asi do toho krátkovlasího, že tam bylo. Do toho krátkého krátkovlasího. Krátkovlasího, černovlasího, tak tady je skoro blondětej a... No. Ale ty se moc netváříš, čověče. Tě zbudili, ne, ono se měl vlítávat, nebo zlítávat a já jsem tyhle se bál, prostě. Jo, tak nevím, že si dělal blbě, no, nejlepší je, že já jsem prostě seděl úplně vzadu, takže oni vozejí ty paňáčky, že jo? A jako no. První řada, druhá, třetí a ve čtvrtý. Už prostě neměla prázdný vozejk a vždycky na ní koukali, jsem něco, no tak to jsem takový smutný z toho. Ach jo, a kam to bylo? To jsme letěli na Sri Lanku v loni. To bylo fajn. To bylo hrozně fajn, no. No! To bylo dobrý. Teda počkej, to já možná... Jo jo, tak to je tam odsud. Je to ono. Je to ono. Jsem poznal písek, že jo, tamní písek, jsem říkal, tahle ta fotka patří ke Sri Lance, samozřejmě. No a tak co, Sri Lanka? No, zase to je vidět, že prostě se scházíme, ta naše parta kámošů,
Ale já to jsem pochopil, musím jenom vidět, co jste tam taky se taky nevyváděli. Jak se třeba chlastá na střílance? Chlastá se tam pěkně, ale většinou tam chlastáš ten jejich místní chlast, který ze začátku ti přijde hrozně hnusnej, ale třetí den už je hrozně jako výborný. No, prostě se do toho propiješ. Oni dělají všechno z kokosu. Ty vole, no, všechny. Kokosový pálenky, kokosový rum, všechno z kokosu prostě. Tak se ti na tom nechutná? Na začátku to moc nechutná, ale potom už si to chceš jít domů prostě po hektolitrech. Zkoušel jsi někdy vypít přepálený kokosový olej? No tak úplně ne, já jsem asi do lance nebyl. To zkus někdy. A bavím se o chlastu. No proto je tam ten kokosový rum, ten je dobrý, ta pálenka moc ne. Jak mají tam jako vyloženě nemají moc vyloženě jako hospody, že bys došel do hospody a dám si tady tohle ten chlast, ale oni tam mají přímo třeba na tvrdej v celém městě jedno okýnko zamřížovaný s chlastem, kde si dva chlápci a mají za sebou obrovskou prostě místnost, kde je jedna flaška vedle druhý. Jenže prostě u toho okýnka je 500 lidí, protože všichni ti chlastat a jinde to nedostanou, jo? Takže se musí prostě vystát. Teď všichni předbíhají, fronta je z druhé strany, než by byla u nás, takže zase jsi na konci fronty, tak zase musíš na druhou stranu. Takže pak máš ještě větší žízen, takže kupuješ ne jednu flašku, ale dvě hnedka. No tak už jenom za tu frontu bych tam nakoupil no, právě. Karton jako tvrdýho. Takže to bylo fajn. No a s tím si pak můžeš vyjít normálně na pláž tam? No? Tak ty pláže, my jsme teda jako se nechtěli moc zdržovat tam, kde jsou úplně jako hotely. My jsme byli spíš, nebo drtivou většinou toho našeho výletu jsme byli v oblasti, kde vlastně jako hotely nejsou. Kde jsou spíš jenom jako místní lidi, tak v tom to bylo úplně super, že ta pláž prostě byla strašně obrovská a strašně málo lidí na ní bylo, no, takže. On tam takže jako odpálili. No jasně. On tam není zákaz pití, on tam je jenom problém, že oni mají nějaký licence, ty jednotlivý města, krámy a ne každý smí prodávat ten chlast. A když už ho prodává, tak ho prodává pěkně draho. No, jasně. A tohle je jak ty, jak z filmu, víš, takový jako, jak jsem říkal, takový ty print screeny. Jsem dělal já. Tak taky jsi tam na nich ty. Na každý, no. No a právě to prostředí je úplně epesní, to jsi jako fakt jako úplně vidím Kalifornie, ten týpek, prostě ten tvůj průměrný ksik se do toho hodí, že oni tam vypadají taky jako ty. Všichni stejně. No. To jsem se poprvé postavil na prkně. No a udržel? Udržel. Poprvé a naposled teda. Takže, ale dobrý, tyjo. Strašně z toho byly kozy teda, úplně brutálně. Počkej, jak to? Hele, my jsme byli rozděleni na dvě party, ne? Prostě 6 lidí a 6 lidí, každý jsme měli jako jednoho instruktora, který nám měl poprvé vysvětlit, jak se na tom vlastně jako jezdí. Já jsem byl v partě, která prostě šla normálně v plavkách, jako na ten surf, tak jsme surfovali a druhá parta měla trika, ne? Říkám, proč mají všichni trika? Ty jsi měl triko. Počkej, a na spodku neměli nic? Ne, měli jenom jako plavky. Ale jako já jsem taky počítá, že máš plavky asi. Jako no, sorry. Tyhle, teď jsem to asi 4x nebo 5x jako zkoušel něco sjet. Ty vole, nejenom prostě mě hrozně bolely kozy, ne? Jako bradavky. Říkám, ty vole, to je vostat, někomu nemůžu říct, ty vole, co se zašel na té pláži sedím a jako... Klepal se, Teď přišel Jirka, ten kamarád, a říká, ty vole, co je Máro? Říkám, ty vole, nikomu to neříkej, ty vole, víš, co asi stejně mám, měl z toho hrozně bolí kozy. Fakt, ty vole, to jsi jako divnej. Teďko přišla ta instruktorka, co pak, proč tady sedíš? A jo, přišel druhý kámoš, ty vole, jsem bolí kozy jako svině, ty vole. A jo, mě taky, instruktorka. Jo, prostě. No takže... a počkej, ale já potřebuji se teď jako proč? To tam jako... No, protože je takový materiál, který tě dře jako kráva prostě. Takže ti to jako odře bradavky. Ježiši, tak ty musíš nejdřív někam dopálovat, abys mohl jako jet nějakou vlnu. A jak prostě jakhle to děláš, tak se na tom dřeš. A je to teda šílený. Takže proto všichni ostatní měli trika, aby to nedřelo kozy. A já jsem jeho neděl, že jo. Takže ses navíc odkryl hnedka, že můžu říkat, amatér, vole, blbeček, bez trika, toho budou bolet kozy. V tu chvíli jsem vlastně odhalil, proč Izzy, že ho s dogy má přilepený bradavky. Surfař. Úplně jasný surfař. Tady je velký těleso. Ale to jsme jako... zase zpátky. Jo, no to pardon, to já jsem se tam vrátil jako... hned. No, to je něco nádhernýho. Taky si já koukám filmový jako... Já mám takový dojem, že někde tam pode mnou je to prkno, z kterého právě padám. No, se žralo. No a tohle to prosím tě. No to mě řekni. Tohle je právě, že zase v té Nivnici, jak jsem říkal na začátku, že tam hrozně jako rádi jezdíme hrát, tak mimo jiné tam dělají každý rok ta parta těch kámošů Petang Day. A vždycky je to taková akce, že od rána se tam hraje petang a prostě se pije a je tam hrozná sranda. A večer tam my máme koncert vždycky s nějakou kapelou. Mm-hmm. A ten koncert jako vždycky je na podporu někoho, jako kdo to potřebuje, ideálně z té vesnice. Takže jsme tam vybírali, jakoby, nebo půlka stupního šlo nějakou holčičku, nějaký vozejk. No, já už si ty nemoci nepamatuju, ale že se mi to hrozně líbí, jaká ta myšlenka tam té akce je. Vesměs všichni, kdo tam přijdou, jsou prostě kamarádi a je tam ve finále 250 lidí a vlastně celá polovina toho vstupu jde
někomu, kdo to fakt jako potřebuje. Že i o tom se mi ty kamarádi tam hrozně líbí, že takhle přemýšlej. No. Dobrý, ale mě pořád zajímá, proč ten člověk fotí prostě písek asi 5 cm. Tak ten člověk jsem já. A měl jsem poprvé v životě v ruce foťák a chtěl jsem vědět, jestli to chtěl vyfotit. Ty jsi taková krásná prvníčka ve všem. Ty objevuješ svět, to se mi líbí, jsi ještě mladej. Ale on na druhou stranu hrozně blbej, kdyby teďka řekl, no to je zase můj brácha, tak měl klid. Ty vlastně, třeba. No a to je co? To je moje prdel, když půjde od spoda. A pak prostě začátek léta, no. A tohle není Sri Lanka. To není Sri Lanka, no, to je Slovensko tohle. Jo, aha. A permanentní tílko na půl roku. Kolik to stojí? Hele, tak den bolesti prostě na sluníčku a tři dny bolesti ze sluníčka pryč. Tak já tady zase od vás mám taky vypečenou záležitost. Civilní obrana a jejich pecka s názvem Pussy je kunda. Civilní obrana, pecka Pussy je kunda. Vy nějak máte ve zvyku reflektovat tady výstřelky politiků a našich pánů prezidentů a takovéhle, nebo to prostě bylo jenom momentální záchvěv? Já jsem nějak tyho byl na Facebooku a teď jsem to tam furt jako někde viděl, někde něco sdílí prostě, že Pussy je kunda, tak něco a nějaký videa, říkám, co to je, tak jsem si to pak pustil, jako ten záznam z toho rádia, jak teda tam řekl ten výrok a já jsem se u toho strašně smál, ale úplně hrozně, říkám, tyhle, to je neuvěřitelné, já to musím udělat písničku prostě, to je tak vtipný samo o sobě, už jenom jak to řekl prostě, jo. Já jsem to přetáčel asi 50krát dokole, to bylo hrozně super prostě, tak jsem hrozně na to chtěl být písničku, jsem to řekl klukům, tak jsme to hrozně rychle jako udělali, protože dokud jsme to prostě měli my jako tak vtipně v hlavách, no. Tak jsme to udělali celou písničku a i s klipem prostě primitivním a hrozně se na tom bavíme do dneška prostě, no. A dokonce někdo nám tam píše na YouTubeku komentáře, že to jako není náš text, že jsme to jako vykradli. Je to vykradený. Milošovi jste to vzali z úst. Papi, dalo by teďka jako rychlovka, ačkoliv teda můžete se trápit, to já nevím. Mám pro vás kvíz, jsou to jako slavný kapely, jo, a já potřebuji, abyste mi řekli jejich názvy, potažmo interpreti třeba. Jste ready? Kriste, to nedal. No, tady se něčeho odhalí jako ta... To muzikantství nebo takový ten... My jsme dost takový sebestřední, takže... Já jsem si všimnul, tak, tak pojďme, jo, tak schválně. Kabát. Subways. No to se ostříhal, Pepa. Já nevím. Jedete si třeba 90 občas, už na vás už je to moc starý, co? My jsme mladá kapela. No, teď právě. Hmm. Ne, nevím. Fakt nevíte? Ne. Alice in Chains je to. Aha. Dej mu pánu věčnou slavu. Tak neříkejte mi, že jste třeba v pokojíčku někdy v pubertě, v celku nedávno, se ještě nelistovali, že jo, různýma těma, já jsem to třeba hltal, ty encyklopedie, jako muzikantský. Já to... nikdy, mě zajímám jako jenom já sám sebe, ale to... Ale to Pussy je kunda. Nejde to Hendrix třeba, nebo já nevím. Ne, to no. To ne. Ale já teda nejsem kytarista, takže... Já taky ne, že? Nevím. Chuck Berry, super, začíná mě to bavit. Jo. Tohle už to bychom mohli jako vidět, Pavle. Já už jsem ten obrázek viděl, ale... Já taky. Fakt nevím. Je skvělý, že aspirujete na první kapelu, která nedala ani ň. Takže nevíte. Nevíme. Super, to je kapela Korn. Debil, ty vole, vidíš to? Debil, ty vole. Takhle to bude ticho, tady nikdy nebylo. Já fakt nevím. Metallica. No tak to nefasím. To ne, to není možný. To je ten kabát. Nebo je to metal, ne? Asi. Může být, no. Tak já nevím. Sepultura. Mm-hmm. Vůbec. A to je moc hezký břicho. Ale to je rozhodně Kubovo břicho. A Peťovo břicho, no. A Peťovo břicho. Že byste dali aspoň jednu bonusovou... Hele, podle mě vzádu je tranzit. Tak jsou to rybičky, no. Tak... Rybičky 48. Sakra, no, aspoň, že tesničky máte v merku. Nebudeme no. To, no. Zdravíme rybičky. Bůh ví, co jste tady s těma... Tak jsou to naši sousedí, to bychom asi měli vidět. To bychom měli vlastně vidět. Bůh ví, co jste tady s těma pupíčkama dělali. Výborně, chlapi. Jste zatím historicky asi jedna z nejhorších kapel. Dobrý. Tak to asi zapíšu jen do deníčku. Můžete to pak rozebrat u grilovačky. Proč jsem tam nedal ty kabáty třeba? A co máš furt s kabátem? Nevím, on s tím začal a mně to přišlo dobrý. Jsme tady měli taky, jestli potřebujete něco domluvit nebo něco. A ne. Ne. No. Už nás nech bejt. No. Hele, Hollywood Undead. Jo, takže to bude asi na tvé přání. Asi jo. Asi jo. Asi spíš určitě. Tak si to asi dáme. Hollywood Undead na přání tady jedné z nejhorších kapel, co se týče kvízu. Ne, sorry kluci, sorry, prostě tak
Mě to tak mě zaujalo. Jako, nějaký, co tě vadí na tom, že jsme hloupí? Ne, úplně v pohodě. Někdo ten prim taky musí prostě držet i v tomhle. A já jsem jako rád. No taky. A ty jsi spokojený. Jsem ti říkal, že jsme sebestřední, já nevím, co je za problém. Pohodě, to se teďka prokážu, mám pro vás poslední várku fotek. Ta už je taková jako cik-cak, ale dal jsem si docela jako záležet. Ať tam nejsem já. Mám internet. No, no, nebudeš. Já jsem si všimnul jedné věci, Pavle. Chtěl bych to s tebou trošku tady veřejně probrat. Představ si, že jsi někde na sezení, můžeš se vypovídat. A sám jsem zvědavej. Mám se postavit a říct svoje jméno, jaký mám problém. Nebo... Sleduj, já budu pokračovat, jo. Jsou různý uchylky. Začnám tušit, kudy půjde ta otázka. Je to jako... To můžeš už začít mluvit. Třeba jestli máš nějaký vztah k živým i neživým maketám zvířat a rád si je hladíš. Ale to venku, ty já to čekal. Tohle myslím, že to korunuje. Dobře, ahoj, tak. Já jsem Pavel a s problémem zvířat jsem se vyrovnal. Mám je rád. S tím jsi jako v pohodě, jo? Jo. Tohle máš kapele. My jsme s tím přijímali o kapely. Jo, takhle. On jen nechtěl. Na želvě. Ale já jsem docela... nechtěl, takže jsme to vzali my. Asi to dobře. Ne, tak je to asi nějaká náhodná série fotek. Dobře, tady jsme asi na té grilovačce, ne? To jsem dělal guláš, čověče. No výborně, a kde? Připadá ti, že jako grilluju guláš? Já nevím, tak konečně mi něco aspoň jednou k nějakým fotce řekněte. No tak tady jsem prostě dělal na party guláš. Party není moc co říct, udělal se guláš. To není moc co říct, on pak se začal pít a už prostě stejně jako nic moc. Zase ten chlast to celý nějak. A to jsme nehráli koncert, takže to je takový úplně mimo, jo. Ale mám, aspoň. Nechápu, proč mám na sobě běžecký boty, ty vole. To jsem se asi doběh jako asi vařit guláš. Hele, a vy jste vůbec teda jakoby z partičky takhle jako taky rád vaříš? No, moc rád ne, ale to jsem si chtěl jako vždycky zkusit, tak jsem to zkusil a docela to bylo dobrý. To jsi taky chtěl zkusit? Tak, a jsme u toho, jo. Takže jak jsme se tady bavili o tom, a ty, já vím, že mi to někdo bude věřit, jako jo. Jak vám jsou si dvojníků, tak přísahám, že tohle nejsem prostě já. Tak to pěkně kecáš. Hele, opravdu. Ty to je z tvýho osobního, to je tvoje profilovka. To jsem uložil. To jsem si dal, jako, dal na Facebook, ale to mě tam někdo možná označil. Ale je to strašný masakr, tohle to je nejvěrnější dvojník, který jsem v životě prostě měl. Vypadá trošku jako pišto z ovoce. On má trošku rypák jako jiný, ale tvoj, jak je úplně já prostě, takže a každej, ty jsi buzerán, tvojí jsou prostě. A fakt jako to nejsem já tohle. To je navíc voženěnej. Navíc voženěnej. Tak to je jenom, aby to zakryl, že jo. To je masakr prostě. Myslím, že my s Pavlem a ostatní asi nikdo zatím nic nevěří. Ne. Já myslím, že kdyby jsi dal tu kšiltovku, tak tam bude úplně přesně to účest. No. Takhle, můžeme si nechat donést od produkce i ten úbor, jako. Jestli a pantoflíčkama, tady to můžeme celý jako nastínit nějak, jako jo, ale... Jak myslíš, no? Tohle ti závidím. Jseš to teda ty? To jsem já. Jo. Ten nalevo samozřejmě. Mm-hmm. No. A Low Snow je samozřejmě zásadní. No. Russell Brand, herec. To jsme se potkali jednou a jsme si vyprávěli, já teda česky, on anglicky. On je teda takový trošku, on je nějaký přešlej. No. Právě on jako, nevím, jestli mě pochopil, já jsem mu prostě vyprávěl, jak u nás na vesnici prostě to chodí, že vyženeme krávy prostě, pak je táhneme zase zpátky z louky, tak jako nevím. No. A nebo si zrovna fláknul Jeffreyho, že jo? Nebo no. Možná se vracel. No jo, a ne, a tak kde to je teda? Tohle je... Ne, tohle to je prosím tě v Londýně nějakým, jak se to jmenuje? Madame Tussauds. Muzeum mozkových figurín, no. To je úžasný, to jsem hrozně rád, že jste tam dal tady tu fotku. A já bych chtěl tohle kluka pozdravit, to nejsem zase já teda. To nejsem zase já. To nejsem zase já, bavím se nám o tom hochovi vlevo nahoře. Ne, to jsme nepoznali. A teď mi vypadlo, jak jsem... No někdo by si mohl myslet, že je třeba ten druhej zprava. Je to kluk, který hraje, co ty zadrzy, to je FC Slovácko nebo tak něco? No nevím, no. A zase mě někdo označil prostě na jeho fotce. A je neuvěřitelný, že ten kluk prostě mi pak začal psát, že to je hrozný mazec prostě, že nekecej. Jasný. A že někdy se musí potkat, že mi prostě dá kopačky a já mu podepíšu triko prostě. A ty mu dáš kytaru, ne, ale jako hrozně fajn, tyho, fakt tyho, to je úplný mazec prostě. Chudák s takovou držkou. Já jsem teda udělal docela vraženou kombinaci. Jako homosexuální ženich, profesionální fotbalista. To jo, no. Jo. A... Teď mě mrzí, že se můžu vzpomenout, jak se ten klub jmenuje, chtěl bych ho pozdravovat, no, ale tyhle, fakt, a ještě fakt jsme si psali hrozně dlouho, hrozně fajn klub, tyhle. Tak třeba se na to podívá, tak zdravíme. Zdravíme, zdravíme. Zdravíme celý tým.
Fotbalovej. Říkal jsi, že to je fotbal? Fotbal? Jo, jo, to s tím sportem mám takový. Hokej teď dnes. Tohle jsem si dal právě jenom pro ten název toho turné. Pro radost. Pro radost. Já mě to fakt jako, vlastně jsem měl dost podobný pocit, jako ty, když jsi si spustil 60krát nebo 50krát dokola tu hlášku. A vy takhle častěji, třeba mám pocit, že to dělají Monkey Business nebo JAR, že si fakt jako libujou v názvech turné. A je vždycky jako úplně ujetý, jako několika slovný, větný. To vy neděláte, to prostě bylo jenom aktuálně k tomu singlu, asi předpokládám. No, tak jednak tam to přišlo hrozně teda vtipný, prostě Pussy Kunda Tour. A je to taky samozřejmě k té písnice, co si budem povídat. Jo, tohle byla se na to fotit, to se nám ožral basák, ten vypil kolik, to jo. Dvě flašky šampaňského, nějaký pivka, zase. A přišlo fotit. Před jakoukoliv kapelní aktivitou se vykropíte dříve konve. A on je to na tom rypáčku jeho, prostě, jako má červené, ten člověk úplně vlevo, jo, takže... No, jestli to umíš přiblížit, tak to třeba uvidíš, no. Ne, to já to vidím moc dobře, ale... je to na všech třech, prostě. Já jsem si co dům myslel, že fotíte v nějaký zimě, jako nějak. No, bylo to asi někdy v listopadu, nebo kdy. Jo, no tak, tak mám akorát zima. Ne, já to už měl v autě. A tam se kurva topilo. Tak, to jste dělali před každým koncertem? Tohle to je videoklip, natáčení videoklipu. Jo tak, aha, to mi nedošlo. On měl zrovna chvíli Mára teda takový období, kdy byl dost kunda. Tak... To je přesně ta chvíle. No ale teď jde o to, jaká? Jako jestli jako ne, se zřením, se... nebo se tak choval? Ne, choval se jako kreten. Jako několikanásobná kunda, můžeš to vidět na obrázku. Prostě. Nádhera. Hele, já myslím, že škoda, že tady nemáme nějaký artefakt nebo artikl tady od Pussy období, to, ale my si prostě zasoutěžíme, aspoň tady o ty trika, ty věci. A tradiční věci, které jsou ve hře, někteří pravidelní diváci už to vidí, dostanete od nás aktuální vydání Rock'n'Popu, od slušního kanálu Super Tríčo, e-kompilace a od kluků taky nějaký hezký textílek, děkuji moc krát, že jste to donesli. Můžete to dostat, pakliže mi správně odpovíte název písně, kterou nám tady chlapci zahrajou za moment. Ještě rychle připomenu, pošlete mi to mailem, soutěž@slušnejkanal.cz a do předmětu mi tam napište třeba COčko. Nebo civilka. Nebo civilka. Civilka je super. Já jenom abych se v tom vyznal. Pak civilka je super, tam musíte. Mezi těma líbe s briefama, abych věděl, že to jsou vaše odpovědi, jsou těžní. Tak, pánové, prosím pěkně. Ano. Myslím, že to byla neděle, já vstal jsem pravonou z postele. Když na to teď vzpomínám, musíku, že mám fakt po celém těle. Ty jsi řekla, že se mnou posnídáš, krásný pohledy mi přes tu posíláš. Není nic hezčího, ne, ty se na mě po ránu usmíváš. Byla s takovou sukni krajkovou, takovou, na kterou nejde zapomenout. Byla taková, taková nezapomenutelná, nutelná. Měla s takovou sukni krajkovou, takovou, na kterou nejde zapomenout. Byla taková, taková nezapomenutelná, nutelná. Nezapomenutelná. Ty jsi byla vždycky jedinečná, pro mě ta moc a moc moc krásná slyšná. Zdá je fakt škoda, že naše láska nezůstala navždy věčná. Když si říkám, že ti zavolám, na půdej konec našim neschudám. Já si ale jenom na jedinou věc vzpomínám. Já s takovou sukni krajkovou, kovou, na kterou nejde zapomenou. Byla taková, taková nezapomenutelná, nutelná. Měla s takovou sukni krajkovou, kovou, na kterou nejde zapomenou. Byla taková, taková nezapomenutelná, nutelná. Nezapomenutelná. Sebou byl krásnej, no fakt každej den, spolu jsme chodili vždy za ruku ven. Každá chvíle s tebou byla, jako by to byl můj nádherný sen. Možná je škoda, že to skončilo, i když to tolik moc hezký bylo. Možná bylo by lepší, kdyby to nikdy nezačalo. Oh, byla s takovou sukni krajkovou, takovou, na kterou nejde zapomenou. Byla taková, taková nezapomenutelná, nutelná. Měla s takovou sukni krajkovou, takovou, na kterou nejde zapomenou. Byla taková, taková nezapomenutelná, nutelná. Jasný, song se jmenuje Nutella, ale ta... Děkuji, děkuji, ale nemůžu napovídat samozřejmě. Tak ještě jednou naposled připomenu, soutěž@slušnejkanal.cz a dopřemě tu civilka.
nejlépe správnou odpověď nebo správný název této písně. Klapi, počkej, nejdřív vám to dám tady za odměnu. A můžete mi k tomu vlastně i říct, co máte v plánu teďka do konce roku nejlépe. Nekecej, no jo, normálně, my jsme tady... Je tam. Jsme tady nebo hostiní, víš. Kvasničák jak Brno. Tady, takhle... Já to přidám Bubeníkovi. No a Pavle, to je pro tebe. Tohle je můj. Díky. Jo. Hele, ještě od vás budu potřebovat tady podepsat kytaru, která pojede do dražby na dobrou věc. Teď budeš mít těch kytar moc. No, to si nech na sobě, to nějak vymyslíme. A co máte v plánu? Čověče, v plánu máme teď už aktuálně... Umí psát, ale, tak to bubeník. Umí, on neumím. Ale můžu mu to podržet, on to podepíše za nás. Ty mi to podržíš, Pavle. Ale jestli se tam najdeš, teda najdeš místo, můžeš takhle už třeba někam jinam. Natoč mi to takhle, abych mohl jít. Takhle? Ne, obráceně. Takhle. Seš bubeník, ale... Schválně si se dozvíme, co budou dělat teda na konce roku. Jo, ty to takhle podepíš. Turné jedete. Ty seš dobrý. Tak jo. A co jedeme už teďkon, akorát jsme v tom, jedeme naší podzimní tour, holku pevnou tour. Protože hledáme prostě holku pevnou. Čekáme, až se objeví na koncertě. A máme tam ještě na stříka asi 15 měst. Mm-hmm. Strašně se na to těšíme. Hrajeme některé koncerty i s Vohnoutama, některé s Jaksáčema a s dalšíma kapelama. A zatím jako to vypadá hrozně fajn. A věříme, že to i dál bude takhle fajn. No tak super. Tak ty vogo. To je dobrý plán. Tak doražte turné. Ať všechno proběhne tak, jak má. Určitě. Děkuju, že jste si udělali čas, že jste se zastavili a vy se mějte taky krásně. Díky za pozvání. Díky. Čus. Čau.